jsme investiční web, jak vypadá vaše portfolio jako investora? Nemyslím, že máte několik firem, ale nějaké akcie, dluhopisy, podílové listy? Nic. Já tady těmhle tím vůbec se moc nerozumím. Takže jenom hotovost v bance? Jo. Když to vemu jako hodně likvidní ne, věci. Dobrý podnikatel nemá mít ani hotovost, že? Takže ty peníze se musí točit, pracovat. Takže my jdeme pořád tak jako na dřeň. Takže žádný tyhle ty finanční komodity, já jim nevěřím, hlavně proč bych měl investovat do cizích firm, když já potřebuji, abych to, co vydělám, stačil jo, do vlastních. Ale přece jen v rámci, my tomu říkáme diverzifikace, že to všechno nesedíte na jednou koně, ale že si koupíte například nějakou realitu, co taky možná máte v portfoliu, ale nebo půdu, nebo něco jiného. Ne. To ne. Takže to diverzifikace v tom, že máme, já nevím, letenky, pobyty, autobusy, vlaky. Ve chvíli, když půjde ekonomika dolů, tak všichni budou jezdit autobusem a vlakem, protože budou muset. Jo? Ve chvíli půjde nahoru, tak v tu chvíli budou lidi létat a budou víkendy. Takže tady nějaká diversifikace. A ono určitě, kdysi jsem chtěl strašně moc vlastnit nemovitosti. To je super, proč platit nájem, to je hrozná ptákovina, že jo. Ale po časem vlastně zjistíte, že vás ta nemovitost zatěžuje, protože to je starost. Já mám pocit, že ta nemovitost nevypadá ani hezky v tom balančítu, kde je velký majetek. Jo, že, je utopený nějaký. Jo, takže v časem vlastně člověk jako tak nějak jako zmoudří a uvědomí si, že ta nemovitost není zase, že je to pěkná věc, jo, si říct, tohle je moje, tohle ne, to vaše. Ale je to starost, jo, je to prostě starost a myslím si, že to nemovitosti nedělají ti, co se tím živí.